On už tady seděl celý dopoledne. Jo? Ani klid. Takové stresy jsem v životě neměl. Zdravím vás, dámy a pánové, u stejného rybníku, na kterém jsme byli minulé video. No a dneska jsem se opět vydal na kaprařinu. Zkusím se vlastně pomstit tomuhle rybníku, protože minule jsme chytli, jak jste mohli vidět, pouze perlína, což je teda těžká bída. No a jdeme si to navázat, snad něco dneska přijde. Ok, jdem si namíchat nějaký ten šrotík. Dneska tu mám takhle vanilkový šrot. Konzistenci jsem úplně netrefil. Konzistenci jsem netrefil vůbec, takže si jdeme přisypat. Chtít ještě, tyjo, já jsem to pěkně dodělal, to jsem trošku Ještě jo. To už je lepší. No na první prut si dám žížalku asi. Já bych chytil aspoň toho lína. Takhle po domácku nazbírané žížalky. Tak to máme pěkně napíchnuté žížalky. A uvidíme. Tak já musím ještě najít policajta, tyjo. Takovéhohle starého policajta, tyjo. No, druhý prut ještě. Takže první prut mám takto. Mám zhruba takhle někdy ve prostřed. Mám takhle s pípáčkem hezky. Co my zkusíme udělat? Já tady mám koule. Mám tady takovou míchaninu. Koulí a všeho. To zkusím hodit vlastně takhle tam. Mezi ty křáky. Nahodím tam následně i druhý prut. Pojďme podívat, co jsem tady smíchal před zimou, asi tak v létě. Ty kráso, tak to je hodně zralé. Tak to dělá divy. To kope. Boilies, pelety, kukuřice, všechno možné. Dáme tam takovéhle krmítečko. Co tam dáme? Kuličky. Dáme tam takhle 2 medovky. Tak máme. Zapíchal jsem to opět do krmítka. Takže pojďme nahodit. Jdem. Děje se něco? Nebere to. Tady neví. Ne? No, tak to jsem přesně nechtěl slyšet. Tady v této části mi pán říkal, že vlastně na tomhle rybníce jsou pouze staré ryby a že na tom prvním rybníce chytil včera 8 kaprů a všichni měli přes 50 cm. On už tady seděl celý dopoledne. Jo? Ani klid. Tak já budu mít to větší. No, oba pruty mám ve vodě. Jeden jsem teda nahodil tam, kde jsem zakrmil, druhý mám v tom prostředku a uvidíme. Podle toho, co mi pán sdělil, jak jste mohli slyšet, tak to vidím bídně. Já jsem si to myslel, že tady právě nenasazovali, je to bída, no je to bída. Takže pokud to nebude brát, tak se již tak přesuneme na ten první rybník, kde pán říkal, že nasadili. Takže uvidíme. Možná tu ryby nejsou, ale musím vám povědět, je tu teda krásně. Když se zaposloucháte, tak teďka slyším sice silnici, ale až nepůjde slyšet silnice, což už nejde slyšet silnice, tak můžeme slyšet, jak nám do toho krásně vyspěvují ptáčci. Ani ťuk. Dám tomu tak půl hoďky, 20 minut a asi se přesuneme tady na tenhle první rybník, kde už snad něco přijde teda. Svačinku jsem si nezapomněl vzít. Tak ryby neberou, tak aspoň teda dobrou chuť. No, ta žižela nám vůbec nefunguje. Já to zkusím asi přehodit oba 2 pruty. Dám tomu 20 minut a přejdeme na ten první rybník. První záběr, dámy a páni. To je něco, já jsem zrovna řekl, že s tou žíželou to vůbec nic nedělá. A najednou mám záběr na žíželu. Tak teď nevím, jestli to mám stáhnout. Toť otázka. No rychle jsem to pobalil, jdeme se teda přesunout na ten první rybník. Bohužel k tomu rybníku
Jsem se dneska teda nepomstil, ale tak určitě se sem někdy vrátíme a my můžeme jít teda. No, přesunul jsem se. Jsme teda tady na tom známém spotu. Já to jdu teda nahodit. No a kdo z vás si pamatuje, co je tohle za strom? Co je tohle za známý strom? Napište mi to určitě do komentářů. No a já to jdu teda nachystat a nahodit. Tentokrát dám na menší háček žíželu. Klasika, šrot, žížela. Jdeme to nahodit. Jdeme na druhý prut. Zase šrot a medovníkové kuličky. OK, nahozeno. Uvidíme, jak to půjde tady. Snad něco přijde. Už nemám moc baterky, takže takový to přehazování a tak už natáčet nebudu. Jedině, že bych něco chytil, tak se ozvu. A kamerku mám nachystanou opět, takže pokud něco chytím, tak se ozvu. OK, před chvíli jsem měl záběr na žíželu, sekl jsem bohužel do prázdna a teď mám další ťukance. No uvidíme, snad na tu žíželku to půjde, snad se brzo ozvu i s nějakým úlovkem. Tak stále čekám na svoji první rybu, tak jsem si všiml. Tamhle jsou krmítka, takže můj slavný strom koná a koná dál, no jo. No. Dámy a pánové, tak před chvílí se mi stala teda pěkně neuvěřitelná věc. Já jsem vlastně nahodil prut a při tom, co jsem ho pokládal do pípáku, tak se mě to rozjelo. Ještě jsem neměl ani bajt zaplej nic a už jsem tam měl kapra, tak jsem to seknul, měl jsem tam kapra. Kapr mi to vlastně táhl v pohodě, dotáhl jsem ho až ke břehu, no jenže jak přijel ke břehu, tak mi vlastně zajel tady tak pod ten druhý prut, takže já jsem ho tady z té strany tahal zpátky, no a takhle se mi vyháčil, takže bohužel. Opět se po chvíli zase ozývám. Před chvíli, asi před 20 minutama jsem zasekl dalšího kapra vlastně jenom z toho, že mi ťukala špička, tak jsem ho zasekl. Ale ten už byl menší teda, ale taky to pustil. Nevím, co dělám špatně. Užel, no. Asi špatně seklej, stejně jak ten předtím. Ten předtím byl teda pěkný, ten měl tak 60. Tenhle už byl menší. Mám to všechno natočené na kamerce. Házím to vlastně fakt jako kousek. Asi někde tady. Fakt je to třeba 4 metry, 5 metrů od břehu. Házel jsem tam furt, vždycky jsem tam nahodil a měl jsem ťukance. Teď už je chvíli ticho po bouři. Snad to je ticho před bouří. Takže já se ozvu, až snad něco chytím. Dámy a pánové, přijde mi, že si ti kapři se mnou normálně hrajou.
12 seconds later. Ok, dámy a pánové, stala se mi neuvěřitelná věc. Chytil jsem 2 kapry naraz. No a pojďme si ukázat první krásný kapřík. No a druhý, o něco menší, taky krasavec. Už je pustím, já nechci moc trápit dlouho. Ten odpůl v pořádku. Krásně vysoký kapřík, něco přes 50. Tak to bylo něco, tak to bylo něco. Tak takové stresy jsem v životě neměl. A jsem šťastný, jako hustý, jako 2 jízdy po sobě. Super, top. Tady šachoval, ne? Jako jde to fakt dobře, mám jako mrzí mě. OK, dámy a pánové, já jsem rád, že jste se dívali až sem do konce videa. Se nám teda ukázaly 2 ryby, jsem za to strašně rád. No a my si vidíme zase příště.